Dobrý den, já jsem rád, že jste přišli v takovém hojném počtu, já jsem to ani nečekal. To téma, které jsem si dneska připravil, úplně nezapadá do toho kontextu těch škol nebo učitelů na Šumavě, nicméně je dost aktuální k tomu, co se dneska děje na východ od naší republiky. A já když vlastně tak občas sleduju, pročítám si ty zprávy, které jsou o tom dění na Ukrajině, tak se nepřestávám dívat tomu, že vlastně to, co jsem nastudoval v archivu, v dokumentech z 50. a 60. let, vlastně to, co se děje dneska na Ukrajině, se mělo dít tady na Šumavě. Kdyby ta studená válka vlastně propukla v tu horkou válku mezi východem a západem. Takže to, co vám teďka budu ukázat, jsou věci, které úplně se běžně v literatuře nevyskytujou. Jsou to většinou dokumenty z vojenského historického archivu, něco mám i od bývalých důstojníků Československé lidové armády. Takže pojďme na to. Já tady pustím další obrázek. Tu přednášku jsem si připravil tři takové samostatné témata. První téma je militarizace území Šumavy. Druhý téma je plánování destrukce území a třetí téma je od Šumavy do Francie. Tady nám něco bliká. Tak to bude jak diskotéka, to je docela dobrý. To je kulturní vložka, to je v pořádku. To je. Tak se to bude v pořádku už. Tak, já tady jsem si na ten druhý slide, který tady mám, jsem si vyznačil, vrátím zpátky, jsem si tady vyznačil dva červené obdelníčky. To je město Vimperk a město Prachatice. Já se tady vrátím s tuhle mapou do roku 1938, ona je taky z té doby. A v době, kdy se Československo připravilo na střetnutí s nacistickým Německem, jsme měli tady na Šumavě soustředěný vojenské jednotky v síle dvou pěších praporů. Jeden pěší prapor byl ve Vimperku, druhý byl v Prachaticích, třetí pak byl v Písku a případně ještě v Kaplici. Takže na to obsazení té linie opevnění, která tady probíhala, tady byly soustředěni dva pěší prapory. A když se podíváme potom na soustředění jednotek v době 50. a 60. let, tak ten nárůst té militarizace toho území byl enormní. Tady vlastně je mapka soustředění 15. motostřelecké divize, která byla v Českých Budějovicích, v tom 38. tam byla 5. pěší divize, ale když se tady podíváme na Prachatice, Vimperk, tak ty původní pěší prapory byly posíleny na pěší pluky, nebo později motostřelecké pluky. Takže ten početní nárůst vojska v mírové době tady byl enormní. Zhruba se můžeme bavit o 4-násobném nárůstu vlastně vojska. Navíc ještě byly vytvořeny další prapory v Kašperských horách. A tady pak vidíte těch početech jednotek, které byly v těch Českých Budějovicích. Dále potom byly soustředěny další jednotky více v týlu. Tady potom, tohleto je soustředění druhé motostřelecké divize, která vlastně měla na starost obranu té severní části Šumavy od Železní Rudy až někam po Čerchov, nebo tam někde. Takže zase motostřelecká divize má tři motostřelecké pluky, dělostřelecký pluk, takže enormní nárůst vojenských jednotek. Kromě těch jednotek, které byly soustředěny tady na Šumavě, tak ještě v týlu byly budovány útvary, které vlastně byly připraveny poskytnout zesílení té obrany motomechanizovanýma jednotkama. Konkrétně se tady jednalo o 9. tankovou divizi s velitelstvím v Písku, která vlastně byla připravená pro posílení tohoto šumavského směru. Tady potom, tohleto je celkový výčet síly vojenských jednotek, které byly soustředěny u 15. motostřelecké divize. Vy to tady asi nepřečtete, ale ta divize měla zhruba 8 000 mužů v mírové době.
v případě válečního, kdyby došlo k mobilizaci a k nějakému válečnímu konfliktu, tak samozřejmě by ještě se posilovala o ty mobilizované jednotky a byla by určitě na dvojnásobných počtech, minimálně. Takže tady potom vidíte ještě ty jednotlivý 51. motostřelecký pluk Český Krumlov, 68. motostřelecký pluk Prachatice, 62. Prachatice, 68. Vimperk, plus potom tankový pluky v Českých Budějovicích a tak dále. Takže ten nárůst toho vojska tady na Šumavě v mírové době byl značný. A tady, jestli to je čitelný, tady to jsou počty příslušníků pohraniční stráže u 7. brigády PS, což byla Sužická brigáda, tak tam měla v míru zhruba 2200 mužů, plus ještě důstojníci, poddůstojníci, takže zhruba 2500 mužů měla tady mírový stav. Takže v době, ta Šumava byla zhruba, přímo tady to oblast Šumavy, těma plukama v Vimperku, v Prachaticích, plus tyhle ty jednotky pohraniční stráže, jsme se dostali v mírové době na 10,5 tisíce mužů. Ten pěší prapor v roce 1938 měl zhruba 500 mužů, takže ten, vidíte, že ten nárůst ze dvou pěších praporů, což je 1000 mužů na 10 tisíc mužů, je tam teda desetinásobný enormní nahoru. Tak a to, co bych se teďka chtěl dostat, je téma, vlastně, když člověk sleduje ty zprávy na Ukrajině, tak jak se tam bojuje o jednotlivý obranný pásma, tak vlastně něco podobného se chystalo tady u nás na Šumavě. V 50. letech vlastně naše armáda v době, kdy jsme se vlastně stali definitivně součástí východního bloku a Varšavského paktu, tak vlastně se začalo na Šumavě připravovat opevnění, nejenom na Šumavě, ale podél celé té západní hranice se začaly připravovat obranné linie. Ty obranné linie vlastně pomáhaly vytyčovat sovětští poradci, kteří měli vlastně zkušenosti z doby druhé světové války nebo z té doby velké vlastenecké války, jak oni tomu říkají. A vycházely vlastně ty normy na to budování těch linií, vycházely z těch zkušeností, které měli Sověti, ale oni částečně čerpali i ze zkušeností německého Wehrmachtu, který se jim celkem úspěšně několik let bránil, než se ho podařilo zlomit. Takže na Šumavě se zahájilo to budování těch polních opevnění někdy v roce 1952 a probíhalo to až do roku 1953 intenzivně. Pak už v podstatě se ty zemní práce a soustředily jenom na výstavbu na jednotlivých okopů nebo bunkrů. Ale v roce 1952 a 1953 tady byly vybudovány souvislá obranná pásma, která měla v podstatě, když to vezmeme od hranic, tak tam už v těch 50. letech byly jednotky pohraniční stráže. A kus za nima ve vnitrozemí, zhruba 1 až 2 kilometry, bylo vytyčen přední okraj hlavního obranného pásma. Ten prostor mezi státní hranicí a tím předním okrajem hlavního obranného pásma se nazýval zabezpečovací pásmo. Tam v podstatě měly proběhnout poměrně velká značná destrukce území, a měli tam působit jednotky pohraniční stráže, které měly klást jako prvotní odpor. V 38. vlastně podobně takhle působily jednotky stráže obrany státu. A standard Československé lidové armády, který byl převzat vlastně z těch sovětských předpisů, počítal s tím, že budou vybudovány 1 až 3 obranný pásma proti krytí útoku ze západu, přičemž jedno obranný pásmo, které tady vidíme, mělo mít 3 až 4 obranné postavení. A každé to obranné postavení mělo mít 3 až 4 řady zákopů. Takže v podstatě jedno obranné pásmo mohlo mít klidně 16 řad zákopů a bylo členěné třeba do hloubky klidně 10 kilometrů. Pak mělo probíhat druhé obranné pásmo, shodou okolností přední okraj toho druhého obranného pásma se měl nacházet tady ve Vimperku. A pak někde vlastně na tom směru norimberským od Plzně, tak tam ještě probíhalo třetí pásmo. Tady vlastně na Šumavě to prostor po to třetí pásmo v podstatě nebyl. Tady potom vidíme, tohle je obrana v prostoru Železné Rudy a tyhle ty černé a červené čárky, to jsou jednotlivý zákopy. Takže když tady vidíme 3 řady zákopů, červený byl vybudovaný, černý byl plánovaný, tak v podstatě tyhle ty 3 až 4 vytvořily jedno obranné postavení. Další potom měly být takhle další zákopy. V podstatě ta hloubka obrany měla dosahovat v řádech desítek kilometrů.
A tím, že se tohleto opevnění přestalo budovat v roce 53, v době, kdy došlo k uzavření míru příměří při korejské válce, tak vlastně to skončilo, celá ta obranná linie tady skončila na Šumavě nedokončená. Podařilo se vybudovat jenom částech, ty červené linie se podařilo vybudovat jenom v prostoru Strážný, Bučina a Stožec. Tady potom z archivní mapka, kde jsou vidět ty jednotlivé řady zákopů, které tady byly vybudovány, tohle to je konkrétně prostor Knížecí pláně, kdo to tam zná, tak tady někde tady je ten bývalý kostel, tady potom běžely ty zákopy, tam běžely po loukách, po lesích. Když tam dneska jdete podívat, ty zákopy jsou tam dochovaný a člověk si těžko dovede představit, kolik s tím měli práce to vyhrabat. Tam jsou ohromný balvany vyvalený, muselo to být neuvěřitelná dřina. Tady potom je výkres schéma obrany v prostoru Strážný. Tohle je Kunžvarda asi. Kunžvard. Takže tady vidíte zase ty několik těch řad těch zákopů, který byl první řada, první zákop, druhý zákop, třetí zákop byl tady. Před tou první linií zákopu ještě probíhaly potom protipěchotní zátarasy. Tady tohleto je ukázka řešení obrany prostoru Český žleby Stožec. Tady tohleto je Stožec a tady jsou takhle vidět, možná to asi není tak pěkně vidět, ale jsou tady vidět prostě kruhová obrana Stožec obklíčený zákopovým systémem. Zleva zprava, kromě toho lesa, kde to byl chráněný. Tak, tady potom je to vidět v tom detailu, ten Stožec jsem připravil. Takže tady vidíte, tady to je železnice do Stožce, tady je obec a tady vidíte, jak to protěly ty zákopy, jak to tady protěly první řada, druhá řada. Tady potom byl nějaký opěrný bod, který se měl bránit v případě toho vojenského útoku ze strany Německa. Tady potom, jak jsem už to naznačil, součástí těch zákopů, které ještě uvidíme na fotografiích, byly i výstavba různých pevnůstek, dřevozemních úkrytů, bunkrů, palebných stanovišť. A tady tohleto je solná lhota, která není tady odsaď daleko od Vimperka. A tady vidíte jednotlivý pevnůstky, které tam byly nastaveny podél toho plánovaného zákopu. Takže ten počet těch pevnůstek, který tady vyrostl dřevozemních, byl značný. Jednalo se o stovky bunkrů, které vlastně v tom roce 52-53 tady vyrostly. Ty zákopy, které se tady budovaly v řádech desítek kilometrů na Šumově, tak oni s tím měli problémy v tom, že když je vykopali na plnou hloubku, tak on se jim brzo zhroutil, protože působily přirozený erozivní vlivy, nasněžilo tam prostě voda, tak zjistili, že to nemá smysl vlastně ty zákopy kopat na plnou hloubku, tak začali dělat ošizeně. Dělali je v menším, že v podstatě by se tam mohl voják potom proplazit nebo po čtyřech proběhnout. Ale v podstatě se počítalo s tím, že kdyby došlo k nějakému skutečnému aktivaci toho pásma nebo nějakému napětí prostě válečnému, takže by ty zákopy, které už byly předpřipraveny, že už by se prohloubily potom těma jednotkama, které by potom obsadily to příslušný obranný úseky. Tady potom je vidět, tohleto je fotografie jednoho z těch zákopů, který byl vybudován na Tachovsku úplně v 50. letech. Běžně se takovéhle věci nefotily, takže tohleto je fotka od armády, která vlastně řešila právě tuhletu erozivní činnost a vliv na tvar těch zákopů. Oni ty zákopy, které tady byly postaveny na Šumavě, vlastně překážely obhospodařování půdy. Takže oni nevydrželi dlouho, oni byli zhruba z roce 62 zaházeny, ale vlastně od té doby tam na těch vlastně půdách, kde se dalo zemědělsky využít. Ty v lesích, kde to vlastně nemělo nikomu nevadilo, tak ty zákopy zůstaly zachovaný. Tady potom jsou různý ukázky z vojenských předpisů z 50. let, kde vidíte, jak vypadaly ty různý dřevozemní bunkříky, které tam byly nastavěny pro kulomety. Ty bunkry, které se tady stavěly, zase samozřejmě úplně fotky nejsou, protože oni měli krátkou životnost, byly postaveny ze dřeva, tak většinou po pár letech byly kaput, ale vlastně oni vypadali takhle. Tohle je fotka z roku 41 nebo 42 z východní fronty, co vyfotil Wehrmacht při útoku na Sovětský svaz. A ty bunkry, které vlastně stály tady kolem na Šumavě všude možně, tak vypadaly úplně stejně. Tady vidíte fotku, tady skupina německých vojáků vlastně pouzuje u jednoho z těch pevnůstek někde
před Moskvou nebo někde a tady vidíte, jak vypadá ten bunkr, který stojí na Srní. Takže tam ta podobnost je tam úplně značná. Takže vlastně je tady patrný vliv těch sovětských poradců, kteří vlastně měli vlastně na to velikánský vliv a my jsme byli v 38. zvyklí stavět železobetonové bunkry, ty řopíky v 50. letech vlastně i z úsporných důvodů a z toho důvodu, že se přejímali ty sovětské zkušenosti a předpisy, tak se stavili takovýhle objekty, které byly dřevozemní, případně z kamenů a prolitý lehkým betonem. Kromě těch kulometných pevnostek a těch věcí se ještě budovaly palposty pro dělostřelectvo, což je trochu s podivem, protože oni byli docela dobře rozpoznatelní při leteckém snímkování, takže to trochu postrádalo to smysl, ale vlastně zjistili jsme, že do dneška jsou tyhle ty palposty občas někde dochované na loukách. Když tam přijete, asi nikoho to nenapadne, proč ta prohlubeň je tam, ale tady v podstatě kolem Kvildy, na Horský Kvildě, kolem bývalý obce Slatina, když jedete z Horní Vltavice na Borovou Ladu, tak všude jsou tam vykopaný, připravený palposty pro dělostřelectvo právě z té doby z těch 50. let. Kromě toho, tady toho místa, kde byl postavený kanon, tam ještě měly být připravený úkryty, různý úkryty pro mužstvo, pro munici a podobně. Takže bylo to poměrně dost práce, který vlastně tady naše armáda v 50. letech provedla a zůstaly po ní tady vlastně velice dobře čitelné pozůstatky, které vlastně na první pohled, když člověk přijde bez nějakých hlubších znalostí, vědomostí tématu, nedávají smysl, ale vlastně, když už to člověk potom vidí v těch souvislostech, v tom řešení těch obranných pásem a v tom, co se tady mělo vybudovalo nebo nevybudovalo, tak vlastně ty pozůstatky, které potom najdete v lesích tady na Šumavě, dávají smysl a dají se vlastně přiřadit k jednotlivým typům objektů. Já si myslím, že teď ještě ta doba k tomu moc nedospěla, ale za pár desítek let, možná třeba v příštím století, už tady budou chodit archeologové a budou to zkoumat a přemýšlet, kdo to tady postavil a co to tady postavil. Takže bude to určitě jednou se to podobně, jak se dneska třeba zkoumají švédské šance a podobně, tak jednou se budou zkoumat i tyhle ty tvary a tyhle ty objekty a zařízení, které tady vznikly v těch 50. letech. Tady zase vidíte, prostě jsou to rozpadlý zbytky objektů. Tím, že to bylo dřevozemní, tak vlastně ty zákopy jsou sesunutý. Tady byl možná úkryt nějaký pro mužstvo. Zase je to všechno sesypaný, ale ty zemní práce vlastně v tom terénu patrný jsou do dneška. Tady byl určitě úkryt ty větší hloubce. Takže když se s tím někde, tak budete tady chodit po Šumavě, zvlášť kolem těch kněžících plání, Bučina, tak tam vlastně můžete na tyhle ty pozůstatky narazit velice často, podobně kolem Strážního. Tak aspoň budete vědět, proč to tady vzniklo, kdy to vzniklo a k čemu to sloužilo. Tady já se vrátím zpátky, tohle je fotografie ze současné Ukrajiny, kdy Rusové začali na těch dobytých územích budovat takzvanou surovokovnou linii a hodně se mluvilo o betonových jehlanech, které tam začaly rozmístěvat jako protitankové překážky. Ty protitankové překážky v formě betonových jehlanů není nic nového, už se to používalo v podstatě před druhou světovou válkou. Tohle je záběr z německého západního valu, to byl Westwall, který chránil Německo proti útoku z Francie, takže na té západní hranici Německa. A oni tam měli trochu, ty jehlany měli s komolou, s uříznutým vrškem a byly pevně spojený s tím betonovým základem. V Rusku trochu byli úspornější a dělali tyhle ty betonové jehlany takový, jak my je tady známe i z dnešní doby. A ty nebyly spojený pevně se základem. Tohle je zase fotka z doby, kdy útočil Wehrmacht na Sovětský svaz a narážil tam na tyhle ty překážky, které tam byly soustředěny od sovětské armády. Tady potom asi další fotka z toho 41. roku, kde jsou vidět ty betonové jehlany narychlo, asi betonovaný, udělaný, nejsou moc kvalitní. Tak, naše armáda za první republiky v liních opevnění používala především ucelové rozocháče, to jsou takový ty železní ješky, které asi jste určitě někde viděli, a případně betonové ješky, které pak byly nějakým způsobem zavrhnutý a přestaly se používat. A naše armáda v 50. letech opět vlastně ve vleku těch sovětských poradců se začala přemýšlet s využíváním těch betonových jehlanů. Ty betonové jehlany vlastně převzali od těch sovětů a začali zkoušet v 50. letech, začaly být zkoušený,
jakým způsobem vlastně ty betonové jehlany rozmístit a do jaký míry jsou účinný proti té tankové technice. Tady jsem vzal, ukázal fotky ze dvou zkoušek, to je tank T-34, který byl v poválečných letech nejrozšířenějším tankem, samozřejmě jak v sovětské armádě, tak v naší armádě. Tak je vidět, že vlastně ty betonové jehlany sami o sobě nejsou úplně tak dokonalým překážkou, jak by se mohlo vypadat. Aby dokázali ten tank zastavit, tak se ukázalo, že musí být rozmístěný minimálně třeba ve 4-5 řadách a musí být zájemně propojený osnatým drátem a nebo nějakýma trubkama, aby se nepřevrátili. Takže tady vidíte schéma, to je zase z vojenského historického archivu, jakým způsobem musely být ty betonové ježky rozmístěny, aby plnili funkci protitankové překážky. Při těch zkouškách se stejně ukázalo, že šikovný řidič dokáže tu překážku z těch betonových hlanů projet třeba na třetí, na čtvrtý pokus, nebo když sehnala praxi, tak dokázal přes i s tou T-34 přes ty betonové hlany projet. Takže ta překážka sama o sobě nebyla stoprocentní, ale způsobila určitý zpomalení protivníka. A proto bylo dbáno na to, aby vlastně každá ta protitanková překážka byla postřelovatelná protitankovýma zbraněma. Takže ten tank před tou protitankovou překážkou musel zpomalit a pak samozřejmě se stával lepším cílem pro ty protitankový zbraně obránce. Tady na Šumavě se ty překážky budovaly od roku 53 zhruba do roku 58-59. Oni se budovali postupně, nebylo to jednom roce, bylo to prostě po etapách, jak se podařilo dodávat ty betonové jehlany. A tady vidíte ty jednotlivé prostory, kde byly budovány. Alžbětín v podstatě kousek od Debrnického zámečku, Dolní silnice, to je prostor současného hraničního přechodu do Německa. Dolní Cazov je kousíček od tamtať. Hliniště, víme, kde je. Radvanovice, zase směr Český Žleby. Horní Vltavice, to je přehrazení komunikace mezi Dolní Vltavicí a teda Horní Vltavicí a Kubou Hutí a Studánky. Tady vidíte potom, kolik tam bylo vybudováno metrů těch překážek, takže zhruba tady bylo vybudováno 2,35 kilometrů protitankových překážek, kde bylo rozmístěno zhruba 5 000 jehlanů. Tyhle ty údaje jsou stav v březnu 1990. Některé ty překážky, které se vybudovaly v 50. letech, pak byly zrušeny, protože když tam vyrostl les, tak on plnil protitankovou funkci stejně jako ty betonové jehlany. Takže ten skutečný počet osazených jehlanů bude asi trošku vyšší než ten údaj z roku 1990. Tyhle ty údaje jsem získal taky vlastně z archivních dokumentů. Sepisoval to bývalý ženejní náčelník 15. motostřelecké divize, pan podplukovník Snížek, a říkal mi, že když ty překážky v tom roce 90 procházel, takže vlastně to, ty počty odhadoval, že to není úplně, že to nebylo úplně přesný, takže to bereme trochu jako, že to plus minus nějaká desítka, stovka tam určitě nehrála roli. Tady potom je vidět systém použití těch betonových jehlanů. Ty betonové překážky byly umístěvány tak, aby přehrazovaly určitý prostory mezi tam, kde to bylo komunikačně výhodné. To znamená soutěsky mezi lesama. Oni ty překážky nepostavili takhle, kde bylo, což bylo typické pro první republiku, že by postavili takhle dlouhou řadu překážek. Oni to postavili tam, kde to bylo nejvýhodnější, aby těch překážek bylo co nejméně, a ušetřili ten materiál a tu práci s tím. Takže ty překážky klidně se mohlo stát, že byly umístěny v hloubce za tím předním okrem toho hlavního obranného postavení, což je teda případ uzavření té silnice tady na Hliniště. Tady to je nějaký nerealizovaný návrh, tady vlastně tady ta překážka realizovaná nebyla, byla přehrazena, ta překážka byla realizovaná jenom v tom směru. Tady potom vidíte fotku, jak ty betonové jehlany tady na Šumavě vypadaly v tom roce 1990, když to pan Snížek dokumentoval kvůli odvozu. Tohle je překážka vyfocená v prostoru Dolní Cazov směrem, jakoby, když se jde na Schnellencip, kdo to tam zná, takže se možná bude orientovat. Ty betonové jehlany se vlastně moc nedochovaly. Ona je armáda po roce 1990 stáhla do nějakých shromažďovacích prostorů, a s tím, že vlastně tím, jak jsme po roce 1990 skončil Varšavský pakt, tak my jsme byli, v období, než jsme vstoupili do NATO, tak jsme byli v podstatě, jsme mohli být nepříteli úplně všude.
Takže vlastně se počítalo s tím, že ty překážky, ví materiály, které ještě pořád mají nějakou svoji obranou hodnotu mají, byly soustředěny do nějakých vojenských prostorů a v případě, že by došlo k nějakému konfliktu nebo k nějakému zvýšenému napětí, tak by se ty překážky naložily vlakovými transportami a odvezly se tam, kam by bylo potřeba. Takže v rámci nějakých těch štábních cvičení úvah v 90. letech se klidně počítalo s tím, že se tady ty překážky, které byly ze Šumavy, se převezou klidně na hranici se Slovenskem, kdyby došlo třeba k nějakému konfliktu po rozdělení Slovenska. To byly čistě teoretické úvahy, kterými se tedy armáda zabývala. Samozřejmě nikdy k tomu nedošlo a ty překážky v těch vojenských prostorech leží dodnes. Ještě uvidíte jednu fotku. Tohle je překážka, kterou jsme našli u Přimdy v okrese Tachov v českém lese. Je to jedna z mála překážek, kterou armáda zapomněla vlastně po roce 90 stáhnout a zůstala v té původní podobě v těch několika 4 až 5 řad jehlanů propletených osnatým drátem. Takže v té podobě, jak to tady vybudovali v těch 50. letech. Tady potom tohle je fotka z letecký snímek vojenského prostoru Boletice. Tady na Šumavě, kde vidíte vlastně soustředění těch betonových hlanů. Únajně tam měly být soustředěny všechny ty betonové hlany tady ze Šumavy. Já jsem to nepočítal, kolik tam je, 5000, myslím, že tam nebude, takže určitě tam všechno neodvezli, něco možná skončilo někde jinde. Ale v podstatě armáda pořád to vede jako v evidenci jako operační skládku zatrasovacího materiálu a počítá se s jejím možným využitím. A ještě, když jsme mluvili o té Ukrajině, ty betonové hlany sami o sobě nejsou úplně super odolný překážkový prvek. Tady v 50. letech armáda zkoušela různý metody jejich ničení. A jak se tady uvidíte, tohle jsou ženy nálože, které se přikládaly na ty betonové hlany a oni neměli problém, ty ženy nálože bez problémů ty betonové hlany byly schopny zlikvidovat až do mrtě, což je vidět tady na této fotce. Takže pokud se do těch překážkových polí dostala pěchota, ideálně ženyní jednotky vybavený speciálníma náložema, tak vytvoření průchodu pro tankovou techniku nebo pro kolovou techniku bylo otázka v podstatě v řádech desítek minut. Akorát musel být eliminován vlastně ten obránce, aby tu překážku nepostřeval, protože ty ženy potřebovaly těžko zaboje, by tam umístěvaly tyhle ty nálože. Tady vidíte, jak ty betonové hlany dopadnou. Tohle je po výbuchu plastické trhaviny. Takže stačilo v podstatě zničit v místě toho průchodu pod techniku, zničit pár jehlanů a nebyl problém tu celým tím překážkovým polem projet. Tak a ještě v souvislosti s tou Ukrajinou se hodně mluví o těch minových polích. Já jsem tady na Šumavě se k tomu nedopídl, kde všude přesně měly být ty minové pole udělaný. Oni určitým způsobem v 50. letech se stavili nějaký nástražní minový zařízení do toho systému toho elektrifikovaného zátarasu, který hlídala pohraniční stráž, ale ty miny, klasické miny, v podstatě tohleto je výkres protitankové miny, které se měly pokládat až v podstatě při tom zvýšený napětí nebo po mobilizaci. Existovaly k tomu plány, kde ty minové pole měly být vytvořený, ale v podstatě ty plány byly součástí takzvané mobilizační dokumentace. A ta mobilizační dokumentace, která ležela u útvaru tady Vimperského pluku, Prachatického pluku, u divize Budějický, tak vlastně po roce 90 se tyhle ty mobilizační plány se zručením útvarů likvidovaly, takže ani se kvůli tomu, že měli vysoký stupeň utajení, tak se zlikvidovaly a nedávaly se ani do archivu. Takže vlastně ty přesné plány na umístění minových polí tady na Šumavě se pravděpodobně nedochovaly, pokud teda nemá nějaký bývalý důstojník u sebe doma. Takže já jsem tady ještě, když jsem, tady to je ukázka, jak vypadaly protipěchotní miny, to předtím byly protitankové miny, a tady je z vojenského předpisu ukázka, jakým způsobem se pokládaly minové pole. To jsou nějaké vlastně armádní malůvky, které úplně na první pohled asi pro nás nejsou zřetelné. Tady je N jako postup nepřítele, zase přehradili nějaký prostor mezi lesama. Já jsem si pročítal několik štábních cvičení ze 70. a 80. let, které se týkaly vlastně nějakého fiktivní války na Šumavě, a naše armáda vlastně v rámci příprav území počítala s tím, že by zaminovala prostor v podstatě kolem strážního. To byl jeden z mála prostorů, který byl
prostupný pro tankovou techniku nepřítele. Oni tomu říkali tankodostupný prostor, tankodostupný terén, TDT. A vlastně armáda měla tři úrovně zaminování, nízký, střední, vysoký. A podle toho, který vlastně tam použila, tak se počítalo, kolik budou ztráty techniky. Jestli ty ztráty techniky budou 70, 40 nebo 20%, řeknu. Nevím to z hlavy, už to přesně nepamatuju, ale tady v prostoru strážního se předpokládalo, že bude použité to střední hustota zaminování. A tady právě koukáme na ten prostor, kde vlastně, který byl tady, já to ještě vrátím, tady tohleto čísílko, to je umístění jednoho bunkru pro tankovou věž T-34, takže tady ten prostor pokryval právě ta tanková věž umístěná na tom bunkru, tak tady největší pravděpodobností by byly umístěny ty minová pole, které by vlastně v kombinaci s tím aktivním působením z těch protitankových zbraní z našich obranných liní mělo způsobit vlastně zastavení toho útoku nepřítele. Takže tady za náma je hliniště, tady se pak jede, dneska tady už je udělaná nová silnice, to je ještě ta stará a tady se jede, tady za kopečkem je strážní. A vlastně to samé na druhé straně, tady, jak je to tmavý, moc tam není vidět, tohleto je ta louka, tady pod náma vede cesta z hliniště na Český Žleby a tady je louka po pravé straně, která by určitě byla zaminovaná, protože byla schůdná pro tu nepřátelskou obrněnou techniku. Při té militarizaci toho území ještě nesmíme samozřejmě zapomenout na pohraniční stráž. Ty jednotky pohraniční stráže tady samozřejmě měly velký vliv na to dění na tomhle území, ale z hlediska jakoby přípravy obrany, tak tyhle ty zátarasy, které tady vybudovali, až takovou hodnotu vojenskou neměly. Takže oni sloužili k střežení hranic, chytání osob, kteří chtěli utíkat tam nebo zpět, ale z vojenského hlediska vlastně tyhle ty ezochy a ty signální stěny žádnou pořádnou hodnotu neměly. Ale počítalo se s tím, že v případě tomu, že by byl konflikt, takže by jednotky pohraniční stráže přešly pod velení Československé armády a byly by použitý na obranu těch opěrných bodů, které byly kolem těch jednotlivých rod pohraniční stráže vybudovány. Tady to je ten záběr, můj oblíbený, tohle je, tady je vidět rota dolní silnice, tady potom běží dole Ezoch, tady je Schnellensip, to je ten největší, nejzazší výběžek německého území, tady pod Strážným. Tady potom je vidět, jak vypadal ten Ezoch, což byl ten plot s tím elektrifikovaným zátarasem, s těma kontrolníma pásama na hlínu. Tady potom fotografie signální stěny podél silnice mezi Hliništěm a Českými Žlabami. Je vidět, že ta samotná signální stěna vlastně neměla žádnou výraznou odolnost, dala se prorazit vlastně bez problému těžším nákladním vozidlem, takže sloužila čistě k tomu střežení a ne k té obraně. Tak, já bych teďka ještě skočil k tomu dalším tématu, a to je ta plánovaná destrukce toho území. Jak už jsem naznačil na začátku, v prostoru mezi tím hlavním obranným postavením a státní hranicí bylo to zabezpečovací pásmo. V roce 1938 vlastně tam působily jednotky stráže obrany státu, v 50. letech pak pohraniční stráže. A tady tohle je mapka z roku 1938, kde je vidět vlastně, oni tomu říkali destruční oblast, kde jsou vidět vyznačené objekty, které se měly v případě německého útoku zlikvidovat. Na to existovaly přesně postupy, bylo určený, kdo k tomu dá rozkaz, kolik je potřeba materiálu. A v podstatě z těch předválečných plánů se vyšlo i v 50. letech. V podstatě se hlavně jednalo o likvidaci mostů přes Potůčky, přes Vltavu a podobně. Já jsem tady připravil ukázky dvou. Tady vidíte, tohleto je dokument z 38. roku. Tady je silniční most přes Teplou Vltavu u stanice Lenora, se má použít 50 litrů petroleje a má se vlastně ten most spálit. Rozkaz k tomu měl vydat velitel úseku. A ten mostek vypadal takhle, takže on byl dřevěnej. Tohle je fotka z 38. roku. Tady dokonce zapadlo německé vozidlo před obsazením Lenory. Takže tady měli použít 50 litrů, polejt mostek a celý ho zapálit a šetřili trhavinama, aby ho odstřelili. Další jsem si tady připravil ještě železniční most přes Teplou Vltavu u Dobré.
To každý, kdo ví, když se jedete z Volar na Dobrou, tak se přeždí Teplá Vltava právě v místě těch linie toho lehkého opevnění. Ten most prošel před několika lety rekonstrukcí, ale ještě v té době, předtím, než došlo k té rekonstrukci, tak tam byly vidět právě speciální zařízení, která byla určená k umístění náloží. A teď nám tady něco? Ztratil se signál, dobrý. Tyhle ty ocelové mosty byly vytvořeny s příhradovou konstrukcí z ocelových nosinků a zase tady armáda měla připravený počty náloží, umístění náloží tak, aby došlo k optimální destrukci toho mostu. A právě tady na tom mostu bylo ještě před pár lety, byly tyhle ty zařízení na uložení těch náloží, byly krásně patrný. I ten žebřík souvisí s tím přípravou pro ty ženění mužstva, aby mohli ty nálože tady připravit. Tady vidíte, jsou to nějaké prostě objímky, do kterých by se vkládaly krabice s tou tritlovou náloží. Tohle to je fotka z 38. roku, jeden z mostů, který naše armáda odstřílela v podstatě omylem u Chebu, tak v podstatě podobně by došlo k likvidaci tohohle mostu u té Dobrý. Vidíte, že vlastně, když se přeruší ta horní spodní pásnice, tak celá ta přírodová konstrukce se takhle by se zroutila do řeky. Potom tady tyhle ty stálé zařízení k ničení na železnicích, což je tady ten případ tý Dobrý, mám pocit, že už někdy od 60. let už se počítalo s tím, že ta železnice nemá takový vojenský význam a přestaly být udržovány. Ale na silničních mostech ještě jsou do dneška vlastně dělány. Ta destrukce, která měla probíhat vlastně v celém území Šumavy, především pak v tom zabezpečovacím pásmu, spočívala v tom, že vlastně na vytipovaných místech na silnicích mostech se udělaly tzv. Troubové podkopy. To byly v podstatě betonové kanály, betonové skruže, podobně jak kanalizační skruže, které se umístily do výkopu a šly do hloubky, která odpovídala tomu, jak vlastně potřebovali velký trichtýř po odstřelu. Takže když byla silnice na vysokém náspu, tak musela být ten troubový podkop hlubší, aby vlastně zničil tu silnici potřebným rozsahu. Další možnost potom u těch mostních těles bylo to umístěvání takzvaných tady těch trubkových šikmých trubek do podpěr, který pak způsobili taky destrukci toho mostního pilíře. Tady vidíte potom, do jaké hloubky to mohlo jít. Zase tohle je ideový příklad z nějakého předpisu vojenského. Každý ten most měl svoje zařízení, které už se tam zpravidla montovalo, dělalo se tam už v době, kdy se ten most stavěl. To bylo daný ze zákona. Tady tohle je mapička z 60. let, která ukazuje linii, vlastně obranou linii jednak hřopíků kolem Lenory, ale právě jsou tady ještě ty žlutý kolečka, to jsou ty místa, kde mělo dojít k těm odstřelům těch komunikací na těch mostech různě. A já jsem tady vyznačil zase jedno místo tady u Zátoně, který je docela zajímavý. Nečekal bych to tam. Tam byl mostek, který zřejmě ještě v 50. letech fungoval a armáda ho dovybavila tím zařízením pro odstřel. Tady už je fotka pár let stará, kdy vlastně je snesená. Mostovka je snesená, zůstaly jenom ty obě mostní opěry. Tady potom, když se dneska prováděla se tam nedávno nějaká sanace té opěrky, tak tam krásně vylezla tady, pokud to uvidíte, tam vylezla právě ten podkop s těma betonovými trubkama, je tam krásně vidět. Oni věděli podle nějakých plánků, kde mají začít kopat. Tady vlastně je vršek toho mostu, oni by museli vykopat, dostat se k tomu poklopu a pak by umístili dolů nálož, zasypali by to hlínou a vlastně by došlo potom k destrukci té opěry a celé likvidaci toho mostu. Tady potom tohle mapička zase z 60. let, nevím, jestli tam bude dobře vidět, ale jsou tam zelený kolečka, je to prostor, tady Modrava, zelený kolečka, zase vidíte ten rozsah té destrukce, to území byl značný. Tady třeba je 20 míst, kde vlastně mělo dojít k destrukci těch cest, křižovatek a mostků. Takže takhle vlastně v podobném duchu by byla zlikvidována vlastně ta dnešní nejcennější část Národního parku Šumava, byla připravená vlastně k nějakým odstřelům. Tady potom vidíte zase jedna z mnoha cest na Šumavě. Je tady vidět betonový poklop, který právě je tam připravený k tomu umístění té trhaviny. Tohle jsou dvě skruže, které jsou vlastně připravené u knížecích plání.
směrem na Žďárek, kombinaci s protitankovým příkopem, takže zase toho. Těch připravených míst k odstřelu je tady na Šumavě spousta, oni nejsou vidět, protože někdy v 70. letech docházelo k asfaltování cest a většina vlastně těch poklopů zmizela pod tím asfaltovým povrchem. Takže dneska úplně patry nejsou dochovaly, jako viditelný jsou jenom málo kde. Tady potom pohled dovnitř do té jedné betonové skruže je zaplněná vodou. Tak a ještě další věc, kterou vlastně teďka ta válka na Ukrajině přinesla, bylo zničený Kachovský přehrady v červnu letošního roku. A vlastně my tady na Šumavě máme přehradu Mlipno. A armáda, potažmo velitelství ženění vojska, počítalo s tím, že vlastně i ta přehrada se dá použít jako zbraň, použili jak pro útočníka, tak i obránce. Je to trochu zajímavé, ale oni počítali s tím, že v nějakém případě se ta přehrada zničí. Jednakže by nepřítel vlastně mohl tu zbraň, tu přehradu použít tak, aby ta průlomová vlna, která vznikne po tom zničení hráze, zničila ty mosty, které máme na Vltavě směrem po proudu. A naopak zase obránce počítal s tím, že kdyby se nepodařilo zastavit tady právě útok, potenciální útok jednotek NATO na naše území v prostoru tady Šumavy, tak by a ty nepřátelské jednotky by se hrnuly směrem na východ, tak by mohly použít k masivní likvidaci toho útoku právě tu Lipenskou přehradu, kterou by v podstatě naše armáda odstřelila. Byly připraveny plány na to, aby se zničila, a zároveň se počítalo s tím, že nepřítel v případě zahájení války tu přehradu může zničit, a vlastně byly připravovány nějaké evakuační plány na ty oblasti, které jsou pod tou přehradou, ohrožený prostory pod přehradou. Potom se podíváme na ty mapky, kudy ta postupová vlna měla procházet. V podstatě naše armáda počítala s tím, že není jasný, když vypukne válka, není jasný vlastně, jak dlouho bude trvat nějaký to období napětí mezi tím, než vypukne ta horká válka. Takže oni říkali, jakmile se začne něco dít, musíme začít vypouštět vodu, protože když ta voda bude naplněna na maximum, tak ta průlomová vlna způsobí značné ztráty. Takže jak všechny ty štábní cvičení, které tady vlastně řešili obranu našeho území, počítali s tím, že armáda v případě jakýkoliv zvýšeného napětí začne okamžitě vypouštět, nařídí vypouštění Lipna, aby se minimalizovaly dopady, které by vlastně způsobilo to, že by nepřítel zaútočil na tuhletu Lipenskou přehradu. V těch štábních cvičeních se počítalo s tím, že tu Lipenskou přehradu bude nepřítel schopen zničit pouze jaderným útokem. Že standardní konvenční útoky na tuhletu přehradu vlastně budou neúčinný. Takže to, jak byla zničena ta Kachovská přehrada, tak vlastně jasný, že to nemohli províst Ukrajinci nějakým raketometem. V podstatě tady jediná možnost byla ta jaderná nálož, pokud to chtěli províst jakoby na dálku a účinně. Ta Lipenská přehrada, myslím, zhruba 280 milionů kubíků vody zadržovala při tom maximálním stavu. A tady potom vidíte vlastně parametry, jak by rychle postupovala ta průlomová vlna, která by v případě té maximální hladiny, střední hladiny nebo minimální hladiny. V Českém Krumlově nebo ve Vyšším Brodě, co tady napsané, v Českém Krumlově byla za hodinu a půl a v Budějcích za 3 hodiny 40 minut, Hluboká na Vltavu 4 hodiny 20 minut. Potom oni tady měli jsme mosty přes Vltavu právě, které byly použitelné pro přesun vojenské techniky z východu na západ, takže pokud by to nepřítel provedl, tak on by vlastně dokázal zničit všechny ty mosty, které tam naše armáda měla, počítala s tím, že by byly využitý pro přesun techniky. Tady potom to je schémátko ty postupové vlny, jak rychle by postupovala v případě maximální hladiny, v případě nějaký střední nebo minimální hladiny. Tady vidíte potom teda Vyšší Brod, Rožumberk, Český Krumlov, Rájov, České Budějovice, Hluboká, Týn. Vlastně v Týně by byla za 6 hodin 15 minut. A ještě tady další archivní dokument ukazuje výšku přívalové vlny v metrech. Ta varianta římská jedna je ta maximální hladina vody.
Takže vidíte, že kdyby došlo k proražení při maximální hladině, tak ta výška té přívalové vlny je až do vyššího brodu zhruba 10 metrů. Takže tady mají napsáno, že ty města jako Lipno, Kapličky, Loučovice, vyšší brod by byly vlastně při té maximální hladině, by byly tou průlomovou vlnou zcela zničeny. Pak se ta hladina trochu snižovala, ale pořád dostala poměry značných výšek. Takže, jak jsem říkal na začátku, byla snaha vlastně při jakýmkoliv, kdyby hrozilo jakýkoliv vypuknutí války, tak by se ta úroveň té vody snižovala. Na druhou stranu, jak jsem ještě taky říkal, ta naše armáda počítala s tím, že by to Lipno sama zničila. Takže ty plány existovaly taky. Počítalo se s tím, že by se používaly konvenční trhaviny, které by se umístily do těch betonových, do nějakých místností, prostorů uvnitř těch betonových funkčních bloků, případně, že by se přerušila ta sypaná hráz vyvrtanýma studnama, kam by se umístily trhaviny. Ten počet množství trhavin, který by bylo potřeba na zničení té přehrady konvenčního TNT, se počítalo od 5 do 10 tun, který by bylo potřeba k tomu, aby byla ta hráz jakoby účinně narušena, aby došlo vlastně k tomu zničení té přehrady. Takže tady pak vidíte, jak by postupovala ta vlna. Ještě jsem viděl nějakou mapu, kde byly České Budějovice, tak v podstatě v Českých Budějovicích by při té maximalistické variantě dosahovala ta hladina Vltavy, té vody, zhruba do úrovně vlakového nádraží. Jinak ty obce Osady tady dole by byly samozřejmě zničeny, ale pokud by tady samozřejmě Američané použili jadernou nálož na zničení toho Lipna, tak samozřejmě asi by to bylo jedno. Ale říkám, to jsou teoretické úvahy, s kterými počítali naši důstojníci nebo plánovači na generálním štábu. Já si myslím, že by ani, jakoby, kdyby k tomu nějakému skutečnému horký válce došlo, že by třeba ani k tomu ničení těch přehrad ze strany západních armád nedošlo. Ale připravovali se na to a počítali s tím. Tady jsem ještě připravil pár fotek, právě to jsou mosty vyfocené asi v 60. letech, o který šlo při tom účinku té průlomové vlny. Tohle to je most ve Vyšším Brodě, to je jenom taková ukázka, jak vypadaly. Tohle to každý pozná, tohle to je Rožumberk, takže to je most Rožumberku. Oni dneska už jsou tam mnohdy ty mosty jiný, takže to je určitě taky pěkný vidět ty původní podobě, ty mosty. Tohle to je Český Krumlov, tady tohle to je Český Krumlov taky, ten tam je stejný most. Tady tohle je Rájov, tam dneska je tam udělaný nový moderní betonový most, tady je ještě teďka starý, když tam jedete, už taky tam dneska z něho není nic. Takže tady ještě ta původní podoba toho mostu přes Vltavu. A tady je ještě původní most ve Zlatý Koruně. Ještě to jsou takový ty prvorepublikové konstrukce, které tady stály ještě od těch 50. 60. letech. Takže v případě prolomení té Lipenské přehrady tyhle ty mosty by byly pravděpodobně zničeny. A ještě poslední část té přednášky, to je takový téma, který je trochu zvláštní. Kolega doktor Pavel Minařík, který pracuje v Vojenském historickém archivu, napsal kdysi knížku ČSLA na Rýně, Československá ledová armáda na Rýně. Tím, jak v 50. 60. letech rostla vlastně síla jednotek Varšavského paktu, oni neustále vyráběli těžkou techniku, stavili tanky, posouvali jsme právě ty jednotky tady na Šumavě, na tom druhém břehu Vltavy, tak vlastně sovětské velení, které vlastně mělo na starosti, pod který jsme taky my spadali, museli jsme se mu podřídit, počítalo s tím, že vlastně už někdy od konce 50. let, že vlastně původně uvažovaná obranná válka může přejít v to, že se přenese boj na území nepřítele a ušetří se tím to naše území. Což je samozřejmě zajímavá myšlenka, ale otázka, do jaký míry to bylo realizovatelné. A nebo sovětské velení předpokládalo, že vlastně jednotky našeho armádního frontu povedou dva útoky. Jeden směr povede takzvaný norimberský směr, od Plzně směr na Norimberg, a tady u nás na Šumově povede útok směrem k Alpám. Pokud se podíváme, to bylo vidět tady vlastně, to takzvaný příalpský směr, tady dole jsou Alpy, takže povede tady přes Bavorsko směrem k Rýnu. A tohle to je vlastně jednotkám nebo armádám na to bylo, tyhle ty plány nezůstaly utajeny a začaly přemýšlet,
vlastně jak vyrovnat ten nepoměr v té síle. My jsme měli spousty tankových divizí, motomechanizových divizí, německá armáda tady, Bundeswehr tady tolik jednotek neměl a jednotky vlastně, než by sem přispíchali na pomoc jednotky z Francie, z Británie, z Ameriky, tak hrozilo to, že vlastně naše armáda se zmocní velké části německého území. Ale zase říkám, to byly to plány, které vlastně se i s tím, co se dneska ukazuje na Ukrajině, vlastně byly v podstatě fantasmagorický, protože samozřejmě výst útok odsaď až nakonec do Francie by bylo velice náročné. Tady tohleto je mapička zase z 60. let, která ukazuje vyhodnocení německých území západního Německa z hlediska geografie. Oni tady mají vyznačený řeky, mají tady vyznačený pohoří a právě při těch plánech přemýšleli, kudy výst ten útok na to Německo, tak aby vlastně dokázali se vyhnout přírodním překážkám, které by bránili tomu rychlému postupu. Ten varšavský velení Sovětském svazu dokonce postupem dospělo tak k tomu, že si domnívali se, že naše tanky budou schopni dojet k tomu Rýnu zhruba za 7 dní, což je úplně neuvěřitelné, jak by to vlastně bylo možné. Ale každopádně docházelo k tomu, že celý vlastně zpravodajský jednotky Varšavského paktu, naše armáda, začali shromažďovat informace o území Německa. Oni tomu říkali středoevropské válčiště, počítali s tím, že pokud proběhne válce, tak bude teda na území Německa. Takže začali si shromažďovat údaje o mostech přes Dunaj. To tady vidíte, to je vyhodnocení, nějaká směrnice o tom, jakým způsobem jsou řešeny mosty přes Dunaj, jaká je tam prostupnost pro kolová vozidla, pro tanky a podobně. Tady tohleto je Deggendorf, tady byl, myslím, Straubing, to jsou tady města na druhé straně Šumavy v Německu. Takže to je zrovna prostor, kde se předpokládalo tady Deggendorf, Straubing, že by vlastně ty tanky, které přejedou Šumavu, že by tady nějakým způsobem překonávali tu řeku Dunaj, která vlastně představovala operační překážku. To nebyla úplně jednoduchá řeka na překonání. Pokud by byly ty mosty zničeny, tak samozřejmě překonat tak rozsáhlý vodní tok není úplně jednoduchý s takovým množstvím tankové techniky. Což je ještě zajímavé, oni pokračovali ještě dál. Tohle je schémátko, který zachycuje možné průchody přes pohoří Schwarzwald. To je Černý les, to je tam pramení taky řeka Dunaj. Tohle to už je francouzsko-německá hranice, tam teče řeka Rýn. A oni tady si jezdili, vyhodnocovali, který vlastně ty silnice přes to pohoří, který představovalo zase nějaký komunikační potíž, budou vlastně tady nějakým způsobem překonávat. Takže tady vidíte zase, to jsou pomůcky, které si vydávala armáda v nějakým utajeném režimu, jsou vypsané jednotlivé postupové trasy, které by mohla naše armáda použít pro ten postup tím západním Německem. Pak by se vlastně, kdyby překonala ten Schwarzwald, projela celý Německo, překonala Černý les, tak by se dostala k řece Rýn, tady tohle je Bazilej, nahoru potom vlastně až k tam, teď si nevím to město, co tam bylo nahoře, vlastně to byl určený úsek, který byl určený vlastně pro ty naše jednotky. Pokud by se jim podařilo překonat Rýn, tak překvapivě tam ještě museli dobývat Maginotovou linii, což je bývalý opevnění, který byl vybudovaný v 30. letech, ve 20. 30. letech Francii. Takže já to projedu rychle. Ještě se počítalo s tím, že budou postupovat přes Vogézy, což je pohoří ve Francii, a jejich konečným cílem měl být prostor Dijon ve Francii. Samozřejmě je to úplná utopie a jestli by k tomu došlo, podle mě by k tomu nikdy dojít nemohlo. Jenom ještě tam, já jsem to tady, jestli, já nevím, kolik máme ještě minut. Se podívám. Jo, ještě mám pár minutek. Jenom projítnu Němcům, my jsme to minule, asi 3 roky zpátky stejně přednášku, jsme to nestihli dopromítnout, aby právě se zabránilo tomu, aby naše tanky pronikly na to německé území, tak se v celém tom pásu podél Šumavy a Český lesa vybudovali systém zátarasu, který spočítal v kombinaci vlastně destruční zóna, která kombinovala klasické nálože a jaderné miny. A to vlastně tady vidíte
vidíte mapičku, která není úplně malinká, ale je tady vidět vlastně účinek, kdyby došlo kdyby Američani využili ty jaderné miny, které měli k dispozici k likvidaci těch komunikačních prostorů v Bavorsku, na bavorské straně Šumavy, tak tady je vidět potom vlastně, jaký by to mělo účinek, devastační účinek na celou Šumavu. Tohleto modrý je nejnižší úroveň zamoření a tady potom jsou vidět ty červený a černý čáry jsou úroveň zamoření, která by tam potom vznikla při vytvoření těch odpálení těch jaderných zátarasů. K tomu naštěstí taky nedošlo a doufám, že ani nikdy nedojde. Takže to je za mě všechno.